Takže dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Vladimír Mikel, jsem jeden ze dvou jednatelů společnosti Rossmann. Já jsem si připravil téma odpovědnost. Pro nás ta odpovědnost je strašně důležitá ve firmě, poněvadž tím, jak se naši předchůdci 15 let chovali nezodpovědně ve společnosti Rossmann, dovedli k 15-letým ztrátám a poměrně špatnému imidži na českém trhu, tak vlastně to slovo odpovědnost se stalo naším synonymem a díky tomu paradoxně v době, kdy na základě neodpovědnosti řekněme politiku v celé Evropě se celá ekonomika v rámci Evropy a světa dostává do velkých problémů, tak paradoxně naše společnost po 15 letech ztrát se dostala do zisku. Takže to je taková trošku story spojená s tím, řekněme, jak jsme obrátili kormidlo a jak zároveň se snažíme být odpovědní k těm, kteří naši pomoc potřebují. Takže já jsem se napřed připravil, co se z nás psalo před pár lety, řekněme před tak nějak rok 97, 98. Víte, to jsou hospodářské noviny z roku 27. Drogerie Rossmann prohloubili ztrátu, odstoupil ředitel a potom přišla krásná zpráva 19.11.2008. Mimochodem, já jsem nastupoval do firmy 1.12.2008. Smlouvu jsem měl podepsanou někdy v září, takže to bylo velmi, velmi příjemné překvapení. se ptali, jestli vůbec má smysl nastupovat do firmy Rossmann, jestli náhodou neodchází z českého trhu. Já se ještě vrátím paradoxně zhruba o 10 let dřív, kdy vlastně já už jsem jednu nabídku nastoupit do firmy Rossmann dostal. Jsem v té době pracoval ve společnosti Ahold a můj bývalý šéf, to byl finanční ředitel Aholdu Central Europe, přešel k současné matce, kdy byla vytvořena joint venture mezi Rossmannem německým a holandskou společností Kruidvat, vytvořili joint venture a jedna z dcer byla vlastně český Rossmann. On tehdy za mnou přijel a říká, hele Vladimíre, nechceš nám pomoct dát dokupy českou pobočku Rossmann, která se topí ve ztrátách. Máme tam podezření, že celý management, dá se říct, i rozkrádá firmu. No, v té době jsem říkal, hele Edvine, já jsem spokojený v Aholdu, takže děkuju za nabídku, snad někdy příště, to jsem netušil, že příště přijde za 10 let. Takže za 10 let jsem nastoupil k Rossmannu, tady s takovouto, řekněme, vstupní informací. A aby toho nebylo málo, tak pochopitelně na dalším slajdu, prosím, vidíte, v září 2008 přichází celosvětová ekonomická krize. Takže všechno dohromady. Co to udělá s Rossmannem? Jo, to je Lehman Brothers, to všichni víte, v září 2008. No a my jsme si v Rossmannu řekli, že s tím něco uděláme, že půjdeme tady tím směrem nahoru. Pěkně prosím, jo, tohle to jsou ztráty za poslední 3 roky, než přišla ekonomická krize. Tady přišla ekonomická krize a opravdu jsme obrátili kormidlo. Já vím, že takhle to vypadá na grafu velice, velice snadno. Musím vám teda říct, že to jsou stovky a stovky hodin opravdu poctivé práce všech lidí ve firmě. Bylo to prostě neuvěřitelné, nám se sedělo do noci, do večera, každý den. K tomu, abychom to kormidlo mohli obrátit, prosím, další slide, tak vlastně všechny útvary firmy se museli velmi intenzivně zapojit. Když začneme s financema, prosím, projďme to celé. První zjištění, když jsem přišel do firmy, negativní kapitál. Za normální okolnosti taková firma by na sebe měla vyhlásit návrh na konkurs. Hrozba zastavení financování od bank. Přišel jsem do firmy a 2 měsíce leželo na stole finančního ředitele, na tu pozici jsem tehdy nastoupil. Ležel tam dopis od financující banky, že nám zastavují financování. Velmi špatná zpráva. Díky samozřejmě nastupující krizi a těch kumulaci těch ztrát
banka, bylo velmi, velmi obtížné přesvědčit banku, že máme budoucnost. Nakonec se nám to nějakým způsobem podařilo. Prosím, pokračujeme dál. Projdeme to celé. Jeden z prvních úkolů byl, že vlastně, když jsem nastoupil v tom prosinci, přišli auditoři na předaudit s tím, že za rok 2008 samozřejmě byla odreportována ztráta přes 80 milionů. Do výroční zprávy potom jsme samozřejmě napsali, že očekáváme zlepšení vývoje a že zhruba do toho roka, do dvou let budeme v zisku. Reakce byla taková, že mi volali moji bývalí kolegové a říkali, pro boha, Vladimíre, do jaké firmy si to nastoupil, snad nevěříš tomu, že v době krize můžete obrátit to kormidlo. Říkal jsem, pánové, počkejte chviličku, ono určitě se nám to nějakým způsobem podaří. Co jsme k tomu museli udělat, prosím vás? Nastavit veškeré procesy odpovědnosti ve firmě tak, aby každý útvar byl zodpovědný za svůj díl přínosu k tomu hospodářskému výsledku. Dále jsme si stanovili za cíl, že dosažený zisku nesmíme dosáhnout na úkor budoucnosti firmy. To znamená, pokud chcete jenom ořezat náklady, to je snadné, to je prostě otázka několika zásahů, ale ta firma potom nemá budoucnost. Pro nás bylo strašně důležité, abychom zároveň i investovali, abychom vytvořili nový koncept prodejny, abychom nastavili správné vztahy s dodavateli, abychom vybrali ty nejlepší lidi do firmy a společně dosáhli toho plánovaného zisku. V jednotlivých odděleních samozřejmě jsme udělali řadu opatření. Já bych se vždycky zastavil jenom u toho nejdůležitějšího. Pro nás je třeba důležitý na provoze, samozřejmě mimo nárůstu obratu, který se nám daří i přes probíhající ekonomickou krizi na českém trhu, tak pochopitelně růst produktivity práce, tam jsme zhruba za 3 roky dosáhli asi o 10% nárůstu produktivity práce. Navýšení maloobchodního obratu se nám daří zejména rozšířením sortimentu a nabízených služeb, tím, že třeba jenom ten meziroční nárůst proti loňskému roku asi z 90% se nám podařilo díky novému sortimentu. Jdeme dál. Jeden z hlavních bodů, který nám pomohl ke snížení nákladů, bylo zejména oblast MANK. Pokud se podíváte na ten graf, ještě v roce 2007 firma měla celková manka skoro 80 milionů a 3,7%. Za loňský rok auditované výsledky už máme pouze 20 milionů mank a 0,9%. Tohle jsou prosím vás směrnice, které jsme museli rychle vydat na prodejnách, abychom dali do pořádku veškeré procesy a provoz na prodejnách. To je jenom krátký výčet, jenom jako perličku bych dodal, že my máme v Polsku sesterskou firmu, která na rozdíl od Rossmanna v České republice byla úspěšná už od počátku. Tam to mají opravdu velmi sofistikovaně vymakaný celý systém prodeje. Jako důkaz jejich úspěšnosti uvedu jenom to, že oni dosahují většího zisku, než činí náš celoroční obrat. Náš celoroční obrat činí 2,8 miliard. Takže velmi, velmi silná sestra. A oni mají tak dokonale zmapované procesy na prodejnách, že dokonce, když jsme byli s kolegou na polské prodejně, tak když jsme odcházeli z toalety, tak jsme tam viděli vážené koběty, prosím vás, v souladu se směrnicí hygienickou toaletou, po použití toalet umýte si ruce, takže opravdu nám chybí už jenom ta poslední směrnice a budeme dokonalí. Prosím, pojďme dál. Oblast expanze, projdeme to celý, vytvořili jsme nový koncept prodejny, už samozřejmě kompletně moderní vzhled prodejny, prodejní plocha přes 400 metrů čtvereční, velká šíře sortimentu, máme řadu privátních značek. Většinou se snažíme nahradit staré neefektivní prodejny novými ve stejných lokalitách.
V současné situaci je velmi obtížné získat nové prodejny. Firma zaspala expanzi v době, kdy se expandovalo, tak jak tady předřečník hovořil někde v těch 90. letech, tam bylo snadné otevírat nové prodejny, teď je to čím dál horší. Tady máme jenom slide, který hovoří o tom, že vlastně v současné době zatím ještě počet prodejen nám neroste, ale my otvíráme nové prodejny, uzavíráme staré neproduktivní, ale přitom roste obrat i prodejní plocha. Pro rok 2012 připravujeme otevření nových 20 prodejen, čili ta velká část expanze nastane v letošním roce. Problém je na českém trhu najít lokality, kde byste otevřeli ještě kvalitní drogistickou prodejnu. Jsem vám připravil jenom ukázku, to je plocha, kterou jsme převzali a plocha, kterou jsme z ní udělali. A teďka prosím, nový koncept prodejen, toto je nová prodejna na Rytířské ulici, ano, děkuji. Takhle vypadá vevnitř, čili to už je opravdu prodejna 21. století. V oblasti nákupu a marketingu, tady se hovořilo o odběratelsko-dodatelských vztazích. Já chci říct, že naše firma nasadila koncept velmi férového jednání s dodavateli. Velmi tvrdé vyjednávání, ale v okamžiku, kdy podepíšeme obchodní smlouvu, tak nastává opravdu etapa seriózní spolupráce, včetně, a to je hodně důležité, včasné úhrady všech faktur. Čili žádné prodlužování smluv a podobně, teda platební lhůt a podobně. V logistice, to bych prošel rychleji, to je jenom řada projektů, které se realizovaly. Tady vidíte, že třeba jenom proti loňskému roku se nám podařilo uspořit na logistických nákladech 3,5 milionu, když si vezmeme, že náklady na pohonné hmoty rostou a podobně. Roste nám obrat, roste přepravené objemy zhruba o 3%, takže myslím, že na logistice udělali velmi, velmi dobrou práci. Z hlediska produktivity práce nárůsty plus 50%, dokonce produktivita na položku plus 90%. Pojďme dál. Útvar IT, ten za poslední 3 roky udělal obrovskou práci z hlediska toho, že se nám kompletně obnovily informační systémy. Heslem útvaru IT je po vzoru naší policie pomáhat a chránit, ale je to proto, že když jsme přijali nového šéfa IT, tak hlavní, co se mu kladl na srdce, že to musí být servisní útvar. Jeho předchůdce, pěkně prosím, udělal to, že na dveře dal kovové koule, aby náhodou ajťáci nebyli rušeni. Takže takhle si nepředstavujeme servisní útvar IT. Koule zmizely a náš útvar IT se stal servisním útvarem. Pojďme dál. Takovýmto způsobem máme komplikované informační systémy, ale to proto, abychom měli dokonalé informace o celém chodu firmy, jenom pro doplnění. Máme 41 interfejsů a mezi nimi na denní bázi probíhá asi 3200 přenosů dat, ale fungují fantasticky. Teďka to projdeme rychle, to jsou všechny projekty, které jsme implementovali. Tam možná jenom důležité, že chceme třeba v letošním roce přejít kompletně do cloudu. Ti, kteří tomu rozumí, tak ví, že to je velmi moderní technologie, že vlastně zbavíme se všech svých serverů v serverovnách a tak dále, čili přejdeme plně, veškeré naše data budou procesována externě. Je to velmi, velmi moderní metoda. Lidské zdroje, ty jsou pro nás strašně důležité, bych řekl téměř nejdůležitější, ponieważ v retailu vlastně člověk je úplně tou nejdůležitější výrobní silou. Začali jsme tím, že jsme postupně změnili celý management. Vybrali jsme ty nejlepší a motivované pracovníky a co je nejdůležitější, hodně investujeme do našich zaměstnanců. Mám tu sebou kolegyni, šéfku HR, které se podařila úžasná věc. Za 3 roky získala z evropských fondů kolem 11 milionů korun, které jsme investovali do vzdělávání. Vrací se nám to úžasně, poněvadž až po úroveň prodejen, po úroveň vedoucích, jejich zástupkyň a tak dále, všichni
absolvují pravidelná zvyšování kvalifikace. Samozřejmě při té velmi náročné práci nezapomínáme se bavit. Team building konference, to tam máme ukázku, prosím. Takhle se týmově podporujeme a držíme. Pojďme dál. Takhle vypadají naše večery. Není míněno každý večer, ale na společných akcích. Tady ty tři dámy, tadle a tadle jsou s námi. Pokud byste je nahoru nepoznali, jo. Pojďme dál. Aktuální projekty v současné době ve spolupráci se společností Palatinum. Pracujeme na, zpracováváme mise, vize a cíle a etický kodex. Hlavní problém totiž firmy byl v tom, že my jsme to všechno měli v hlavě. Management věděl, co chce, kam chce firmu dovést, ale my jsme to potřebovali zadministrovat a dostat to do hlav všech lidí. Pokud to nedáme na papír, tak prostě to těm lidem do těch lidí to nedostaneme. Takže teďka všechno připravujeme, formalizujeme a předpokládám, že během několika dvou, tří měsíců vlastně celý ten projekt bude dokončen. Jako výsledek toho úsilí ve vztahu k zaměstnancům, pro mě je strašně důležité, abychom měli zpětnou vazbu a věděli, co si zaměstnanci o firmě myslí. Před dvěma lety jsme začali dělat nezávislý průzkum externí společností, průzkum spokojenosti zaměstnanců a musím vám říct, že jsem byl velmi překvapen pozitivně, že v roce 2010 bylo, ten průzkum jsme dělali na centrále a na skladě a bylo 89% lidí spokojených, což mě teda velmi pozitivně překvapilo. V loňském roce mě doslova pozitivně šokovalo, že tam jsme zapojili i prodejny, tam jsem očekával tu spokojenost daleko nižší procento a opak byl pravdou. Na prodejnách 97% a na centrále na skladu 91%. Když jsem hovořil s ředitelkou té externí společnosti, která nám ten průzkum dělá, tak říkám, poslouchejte, to se mi zdá hodně vysoké hodnocení, kam byste nás zařadil jako v rankingu v rámci společnosti v České republice. Ona říká, pane Mikl, klidně na úroveň IKEA a podobných společností, jo? Ty, které dostávají vysoká ocenění. To jsme si říkali, dobře, takže když děláme pro lidi, ti lidé to vědí, jsou spokojení, ale neví to externí svět, to neví. Tak jsme zkusili nechat se otestovat, nebo přihlásili jsme se do vyhlášených podmínek pro získání ocenění titulu Podnik podporující zdraví za rok 2011. Byli jsme úspěšní a dostali jsme certifikát od pana ministra zdravotnictví. Prosím, pojďme dál. To byl první krok. Další krok, který samozřejmě k tomu se potom ještě dostanu, ve spolupráci se společností Palatinum chceme jít dál a chceme získávat další důležitá ocenění. Rozmach na českém trhu. Pro nás je strašně důležité, abychom byli odpovědní zejména k zákazníkům, pak k zaměstnancům, k obchodním partnerům. A to, co ještě celých 15 let se nedělalo, společenská odpovědnost. Já si pamatuju, že docela mi utkvělo v hlavě. Jednou jsem se bavil s velmi úspěšným podnikatelem, je to privátní osoba, nebudu jmenovat, která vydělává obrovské peníze a část těch peněz dává na charitu. A on mi tehdy říkal, hele Vladimíre, já dva řízky na oběd nesním. A to je strašně důležité. Prostě pokud jste schopen vydělat na to, abyste měl dva řízky na oběd, a když je nesníte, tak ještě existuje mnoho lidí, kteří na ten řízek nemají, buď na ně zapomněl stát, nebo měli prostě smůlu v životě. Takže se snažíme být společensky odpovědní. Prosím. Před třemi lety jsme ve spolupráci s nadací Naše dítě přišli s charitativní akcí 5 milionů pro dětský úsměv. Prosím. Tady vidíte paní Baudyšovou. Tohle to je záběr z tiskové konference z loňského roku, kdy vlastně už byla třetí ročník této charitativní akce.
Zapojte se do třetího ročníku.